se nám, abych tak řekl lidově, začne rozjíždět předvolební kampaň. No ano, už za pár měsíců půjdeme zase k našim oblíbeným urnám. A já jsem si dovolil dnes večer pozvat do našeho pořadu předsedkyni nové politické strany, paní doktorku Osvícenou. Posaďte se v nás. Paní doktorko, jakou stranu reprezentujete? Tak prosím vás pěkně, naše strana nese název Pravicová demokratická levice. Prosím vás pěkně, pochopitelně předpoklady mám. Různé. Umím řeči. Guten evening, presto give me 50 dolar, já ti hlapnu se zakázkou. Umíme dělá potíže. O tom nepochybuji. Konec konců už to vaše jméno. Osvícená je povzbuzující. Tak prosím vás pěkně, Osvícená je politické jméno. To jsem si dala sama. Jinak jsem tupá. To ještě nedovedu posoudit. Prosím vás pěkně, jmenuji se Tupá. No, přejdeme tedy raději k vašemu programu. Tak program mám nabitý. Ráno vstávám mezi 7, 8 a 9, nějaká ta hygiena, která taky záchudek, no to asi každý, že jo. Potom teda snídaně, si držím dietu, nedržím dietu, podle toho teda dělám snídaně. Paní doktorko Osvícená, to jsme si nerozuměli. Já jsem měl na mysli program, ale vaší politické strany. Jo, tak! Tak program naší politické strany, pravicové demokratické levice, je, že pamatujeme na všechny vrstvy. A váš vztah k současné vládní politice je zřejmě kritický. Takhle, v zásadě na všechny vrstvy obyvatelstva. Mohla byste nám například citovat z vašeho volebního programu? Mám to zcela náhodou s sebou. Bod číslo 1. Všeobecné prohlášení. Pravicová demokratická levice pamatuje na všechny vrstvy obyvatelstva. Promiňte, to už jste nám říkala. Prosím vás pěkně, teď to čtu. Jsou to tyto vrstvy. První vrstva. Druhá vrstva. Třetí vrstva. Čtvrtá vrstva. Pátá vrstva. Mezanin. Šestá vrstva. Sedmá vrstva. Mezanin. No, nás by spíš zajímal konkrétní řešení problému. Prosím vás pěkně, konkrétně to je pod bodem číslo 2. Zdravotnictví. Vzhledem k tomu, že nemáme jistotu, že se dostaneme do parlamentu a máme z toho trochu komplexy, máme všechny předpoklady k tomu, abychom tento problém řešili komplexně. Školství a kultura. Tak prosím vás pěkně, školství je v úplně havarijním stavu. A máme vážné výhrady k práci náměstka Lupenky a další. Výborně. A prozraďte voličům, jak chcete tento havarijní stav řešit. No, prosím vás pěkně, propustíme, vyloučíme, zlikvidujeme Lupenku a další. Dále tu máme ekonomiku. A tak u té bych se s dovolením zdržela na další dobu. Výborně. Thank you.
voliče, zřejmě zajímalo, jaký máte program. Prosím vás pěkně, tak ten máme velmi, velmi, velmi pěkný. Opravdu se nám povedl. Tiskla ho Mladá fronta a je k dostání za 20 káče u všech kulometů. Ano, u kameloku. Tam taky. Ale my, voliči vaši, čekají na váš názor, co vlastně navrhujete. No to jsem již říkala. Ano. Tak, prosím vás pěkně, pro nás, pomalejší, nešlo by to zopakovat ještě jednou? Prosím vás pěkně, navrhujeme všem voličům, aby nás volili do směnárny parlamentu ČR, po případě do senátu, no a pak se uvidí. Není seriózní slibovat něco dříve, než mám první výplatu z parlamentu v kapse. Jak se díváte na rozumnou otázku? No. Tak prosím vás pěkně na přímou otázku, přímá odpověď. Tedy rozumná otázka. Otázka romské otázky je otázka. Prosím vás, na co jste se mi ptal? Jinak. Tak jinak. S kterými politickými stranami, v případě, že vyhrajete ve volbách, byste byli ochotní vstoupit do koalice? Prosím vás pěkně, tak dovolenou mám již zařízenou v Chorvatsku, ale myslím si, že i v koalici musí být nádherně. Osvícená, dostanu já z vás dneska vůbec něco, co například říkáte populistickým výrokům současných politiků. No prosím vás pěkně, říkat lidem, že dolar bude za 3 koruny, no to je podceňování voličů. Naše strana slibuje, a to již v příštím roce, že koruna bude za 3 dolary. Tak jsem z vás konečně něco dostal. No a co vás vede k takovémuto odvážnému tvrzení? Prosím vás, pěkně, to už musí vyřešit ministr financí, aby jsme potom nevypadali v naší straně jako nějaký tupci. Nic, tak závěrem. Prosím vás, volte číslo 43, pravicovou demokratickou levici. Opravdu myslíme na všechny vrstvy i obyvatelstva. Vážení a milí, toto byla malá ochutnávka toho, co nás již zanedlouho čeká. A pokud se nám mnoho zdálo, že náš dnešní hod... Panílem a neskutečným diletantem, nevěřte tomu. Počkejte si na předvolební kampaně našich současných vládních lídrů.